Kam jedeš? Na tu ze aleje. To je fakt. Je to cyklista na Vysočině. Protože na Vysočině je nejvíc aleje, které čistí republice. Právě tam podpoří stromy a aleje. To je prostě krásná, kterou tady máme. A ne studenti, aby to kupovala i do budoucna. Takže je to kupovat pro stromy. Pro děti. Tam jsou program a švej. Třeba tady je krásná alej.